Hej, tady vlastně jsi tak věděl. Ty vole. Bojím. Napustit vanu a můžem. To je hluboké docela. Zuzi, já myslím, že to nikdo není. Jo? A co jsi teda slyšel? Tam hlavně nespadí, jo? Hej, těch kapů začínal říct, když se to projde. Něco bývalo. Jak ty cigáni pošli odsud. Ty vole. Ty vole. Ty jak ty krása. Jde se kupat. Hej, počkej, ale kdyby jsi spadla dolů, tak nevím, kdo by tě vytáhl. Ty vole. Nekoupíme to a zakonstruujeme to a motokrůvkou v době. Ty vole, všichni moc automatizaci. Všechnu moc automatizaci. Ej, mě to přijde jak tom, jak... V Hirošimě. Jo, jo, v Černobylu. Tady taky bazén, jak opuštěný. Nikdo není na záchodě. Fakt jsi něco slyšela, jak ten cukr kvě? Nezdálo se ti to? Ne. Ale nevíš, proč to zavřeli? Nevím. Žádný signál tu není, no? To bude prdlo. Co? Ty vole, to je dlouhé. Někdo mi tady pomohl na důvíru. Tam jim si něco schoval a teď jsi to vytáhl. Asi tam. Ty vole. Ty vole, tam máš tu šachtu. Ty vole. Tak to je mega. Hej, ale... Pod náma je ta šachta. Teď si představit, že to by si fungoval tady. Teďka bych tady nechtěl jít. Co? No, bose. Další díra. Ale neskrz. Tuto není moc creepy, to je vchod. Tady byla věc jak recepce. Další šachta. Fakt? Ty vole. To je jak rukou, to je jak mi zajímavé, ale... Je to kope. Co ti... Zubíci zaspívají. Nasovka, zkusí si pod proudem. Nabijem si mobil. To je taková zajímavá věc. Ty vole. Jdem? Tak pojď. Krása, to mi posere. Wow. Ty vole. Další bazén? Hej, dáme to na YouTube, víš jak to tam ten vlogger, motovlogger tam vždycky chodí po takových starých těch budovách a to? Tam blackout, no však jo, a uděláme to tak stejně. Dáme tam tu strašidelnou tu. A to je co zase za uličku, to je to? To je to, jo, to jsme viděli první. Jo, aha. Ještě to tak prospojený. Strašitý díra. Ty vole, ty kabely. Co mě jedná ten? Můžeš odvést z recepce všechny kabely? My se jdeme ještě sklouznout. Hmm.
My si jdeme ještě sklouznout. Je další vykopané. Ty vole, dívej. Ty to je vykopané. Ty krasav. Mobil mi napadl. Co tam je? Today. Jaký jídlo? No? Tohle to vede až tam a po celý barák. To mu posklep? Ty vole. Co děláš? Dobře, takže si nejdem. No jdem tam, jdem na věc. Rožen? Nefunguje. Ty vole. Tady, ty mě v tom necháš. Vede to? Ne, nikde. Já nemám tak teď ohybne toho, jsem rozsunul kolo. Ale všechno se to tu propadá, tak bacha, jo? Skoro nechtěl bych se propadnout do sklepa. Asi bych to psychicky nedal. Tam jsou kytičky. Co tam je? Jdem? Tak, jako kdyby se byli na wellnessu. A bochať, ten balkon nespadne. Ježi? Dar? Wellness. Co? Asi jo. Ale dále, že ne. To ještě nevidíš ze spolu domu. Tady vidíš, že ještě, aha, to mám. Máme bílán, že to mám. Radši jdem. Co? Tady tu je Míša. Jo? To je velká. Tu byla samotka. Někdo zlobil, vidíš? Dvě lampy jenom. Kdo zlobil? Umyvadlo, to je všechno. Hm? Já si přijdu spíš jako psychiatrii. Hej, ale hej, nevím, jestli to nebylo psychiatrická léčebna. Chvilku. Já nevím, ono to bylo... Hej, já jsem o tom četl právě, ono to bylo na Facebooku. Rajská zahrada. Ty vole. Hej, to tam musí být dobré na té zahradě. Jako nechtěl bych to spadnout? Já jsem chtěla se zeptat, proč nejdete. Kdyby ona, tak běžte, ne? Tak co to stojíte? Ty vole, to je tak 7 metrů jako. Jo. Sice tam jsou matračky, ale... Jo? Jo. Někdo dělá akrobaci. Hej, na to bych nespoléhal. Asi ne. Hej, já jsem přišel tam po zahradě. Hej, já taky, že? To tam musí být strašidelné. Hej, tak potom půjdeme nějak tam turmaj, ne? Já nevím. To je mega. Běž. Ne, jako ty ne, Anis. A jo, cebro tam je ještě. Jo? To jo. Tak aspoň, že to cebro. Cebro to již nikdo nechce. Ty vole. Slyšel jsi to? Ne, to bylo dole, tam někdo třískl buď oknem nebo tak. Věř mi, fakt, hej, já se nedělám srandu. Buď tam někdo je, nebo to vítr. A nebo? Ty vole. Mě poser. Já vím, já to čtu. Dechni. To tam je fakt nasadne dík. Ty vole.
Fuj, tuto smrdí mega. Aha, tu něco teplo. To je prase. Víš, to kožíš nějaký. To smrdí, jak ty, to je ono. To je prase, numer dvě. Fuj, brýč, mu to fakt smrdí. Someone please explain how I lost the game. Cause I feel alive, but I know that I-